Výpadová chůze vzad. Takže jako když dám zakopávání, tento rozsah. Jo. Pouze do místnosti číslo 2. Hoďte, prosím vás, chlapci, tu činku pryč, aby se do ní nebouchl. Co je? Nemáš tu patu. Nemáš tu patu. Toto. Takovýhle krok. Tak pojď. No, a běž trošičku doprava kousíček. Tak, dobře, to je ono. Narovnej se to. No. Tome, jistí ho tam. Narovnej se. No, pojď.